Tady zase opět All Games, dneska si zareagujem na další Office video, jdeme na to. Připrav se, že dnešní video bude fakt extrémní, protože jsme se rozhodli na 24 hodin snít pouze jídlo v barvě, kterou si vytočíme na kole štěstí, takže sleduj až do konce. Je to zajímavá a... Zajímavé. 24 hodin, takže pokud vypadne růžová, tak budu muset jít do obchodu a nakoupit si pouze růžové věci a ty potom sníst. Takže se vážně na to zvědavej. Každopádně lidi, pokud se vám takovýhle challenge líbí, tak běžte dolů a klikněte na tlačítko odběru. Můžete i vedle na tlačítko zvonečku. Mě dajte odběr samozřejmě. No pokračujeme. Takže já to točím a jsem zvědavý, jaká barva mi padne. Humy, jakou by si chtěl? No já nevím, no abych toho mohl koupit co nejvíc. Abyste to měli pěkně drahý. No, nevím, co by třeba... Červená? To bych si mohl koupit třeba nějaký jahody. Jo? Třeba červenou fantu, no ale... No, tak dobře, tak pojď zatoč si jsem zvědavý, jestli budeš mít štěstí. Tak pojď. Pořádně roztočit. Co žlutýho můžu koupit? Napadají mě jenom citrony. Chanolky. To je pravda. No, tak to jsem zvědavej, co vymyslíš. Já taky, takže se pojedu někam podívat. Dobře, tak to v případě další nazadu. Ale popravdě nevím, co bych se za ní koupil. Takže zkusíme si zatočit s tím kolem, no a uvidíme. Tak pojď na to. Tyjo, Domek, tak to jsem vážně na tebe zvědavej. Řekl bych, že to je ještě zelená. Tak co? Co víš, že je zelenýho? Tak nějaká určitě zelenina, ovoce, no a nějaký dobroty, když tam jich je fakt jako málo, no. No, uvidíme, ale myslím si, že ty zeleniny je třeba dost, ale já nevím, jestli to je úplně výhoda. Aspoň budeš zdravej, no. Uvidíme. Tak lidi, momentálně jsem na zadě já a doufám, že mi padne jakákoliv barva, kromě tý růžový. Tu opravdu nechci, protože ani nevím, co růžovýho existuje. Možná tak marshmallowny, který mám opravdu moc rád, ale nechci růžovou, opravdu ne. Takže pojďme zatočit a doufám, že mi padne třeba červená. To by byla fakt super barva. Takže pojďme na to. A ještě červená humy, což je super. Takže já si myslím, že bych mohl dneska jíst nějaký rajčata, papriky, anebo třeba pít malinovku, která by opravdu moc chutná. Takže já jsem rád a můžeme začít naši 24hodinovou challenge. Za to zajímavé dost, ale za to jakože mohlo by se to víc rozjet. Tak lidi, otevřu ledničku a jak můžete vidět, tak tady mám tyhle ty parádní okurky. Takže pojďme. Dome, mám tady pro tebe takovou nadílku, což jsou kyselý okurky. No, tyhle zrovna mi vůbec nechutnají. Ne? Ale tak vej tebou tak si je dám, protože to je jediný zelený. Nechutnají. Jídlo, který tady mám doma. Tak no, vem si je. Aspoň je zkus. Tak to zkusím teda. Jo, tak dobře. Ty vypadají fakt dobře. A jdou se na ně vůbec netváří. Já bych je dal fakt rád, ale bohužel mám žlutou barvu, takže mám smůlu. Jo. Je to fakt kyselý? Jsou kyselý. Jo, hodně. Ty jsi kyselý. Tak to je dobře. No, ale ber to pozitivně, aspoň se něčeho najíš. Co se říkáš? No už mám fakt šílený hlad, takže vyrazím a pokusím se najít něco žlutýho, i když vůbec nevím. Vyrážím a jdu hledat, takže zatím mějte se, ahoj. Tak se měj. Dome, a my s ním nikam nepojedeme? Já bych ještě počkal chvilku. Po té okurce jsem jako špatný, jo. Tak dobře, tak počkáme a potom můžeme sjet třeba do nějakého obchodu nakupovat potraviny.
zeleniny. Co myslíš? Jo, to je dobrý nápad. Tak, super. Jak se můžete podívat, tak se momentálně nacházíme v obchodě a přijde mi, že Dom vůbec nepochopil dnešní challenge a jde si nakupovat nějaký oblečení. Dome, sice ti ta čepice fakt sluší, ale bohužel dneska jsme se rozhodli, že budeme nakupovat pouze jídlo, takže ji zase zpátky vrať do regálu. Aha, tak to jsem nevěděl, ty jo. No, Tak já myslím, že jsi to pochopil, takže pojďme nakupovat a můžeš si dneska vybrat pouze zelený jídlo. Lidi, jak můžete vidět, tak jsme se momentálně přestěhovali do sladkostí a je jich tady fakt hodně. Akorát bohužel jsou vždycky v tom ty barvy smíšený, takže zkusíme najít něco, co je vyloženě buď zelený nebo červený, aby to mohlo být i moje. Tak lidi, první věc, kterou vybírám, jsou tady ty pendriky zelený, které mi moc chutnají, takže je dávám do košíku. Dome, to je dost dobrá volba, ale koukám, že hned vedle jsou červený pendreky, takže mi je tam hoď taky, prosím. Tak jo. Lidi, přemýšlím, jaký sladký bych si mohl ještě vzít, a jak se můžete podívat, tak všechno je v akci. Takže rozhodně něco beru a mohl bych vzít třeba tadyhle ty červený Hariba. Jsou to teda srdíčka, ale to mi vůbec nevadí, takže házím do košíku a ještě bych mohl vzít třeba tadyhle ty skitosky. Ale když, víš, mám pro tebe výzvu. Koukej, No. našel jsem v červený barvě sladkou chili, takže si myslím, že to je pro tebe akorát tak dělaný. Jo, sladkou čili? Co? Tak to nevím, hele. Doufám, že si to dáš. Myslím si, že to jakože velice zajímavé. Je to v červené barvě a je to výzva pro tebe. Tak mi to hoď do košíku, tak já to zkusím. Lidi, jak se můžete podívat, tak se nacházíme v regálu s pitím a Dom tady našel jednu věc, která je Oni se fakt najedí za sladkosti? zelená. Beru si tady ten relax, protože jak vidíte, fakt je zelená, jo, má to zelenou vodu, takže si to beru. Dobře. Lidi, jako další si beru tady to sladký víno. Tak. Já jsem, nevím, či se dá nájsť dvakrát ze sladkosti. Nevím. Dome, přijde mi, že tadyhle Na v fina. regálu máš větší výhodu, protože zeleniny a ovoce je víc zelený barvy, mi přijde. Ale abych nejedl jenom to sladký, tak si tady vyberu okurku. Ty jo, jenom jednu? Možná ještě jednu. Lidi, docela závidím Domovi, protože Dom je takový typ, že má rád ovoce a zeleninu. A já jsem spíš takový, že si potrpím na sladkostech. Ale No a potom tak vypadáš. těch sladkostí červených tam moc nebylo. Takže pojďme se podívat ještě někam, třeba k bramburkům. Ty mi taky chutnají. Se načudom, že jak piješ furt ty Red Bulli, tě ještě našláhlo z toho. Lidi, tady ty lejsky jsou asi nejvíc červený ze všech bramburků a doufám, že mi to kluci ještě oznají, takže... Ježiši. No pokračuj. Tak lidi, a já si myslím, že košík už máme dost plnej. Takže Dome, bude to všechno? Jo, je to všechno, ale ještě jsem pro tebe vzal tady ten rejčatový juice, takže doufám, že mu dáš ještě šanci a zkusíš ho. No, jelikož je červený, tak jo. Ale jinak bych ho opravdu už neochutnal, takže ho můžeš hodit do košíku Dobře. a asi můžeme jí zaplatit. Jo, ale zajímalo by mě, jak je na tom humit, jo. No, to by mě taky zajímalo. Tak, rozhodnul jsem se, že zajedu do driveu do Mekáče, takže já jedu a pokusím se jich zeptat, co by tam mohlo být žlutýho, protože mě napadly jenom hranolky. No hranolky. Tak jsme tady. Dobrý den. Prosím vás, já bych si dal všechno, co tady máte žlutýho, tak hranolky prosím, 3x velký hranolky, potom ještě vanilkový shake malej, ten je taky žlutý. No, 3 hořčiční Tak. máčky žlutý. Ano. A ještě 2x velkou fantu, prosím. Dobře. Tak jo, děkuju, bude to všechno. Tak jo, super. Tak dopředu, děkuju. Jo, dobře, děkuju, naschle. Tak a máme to všechno objednané. ale tak je to napísané za 24 hodin, protože to trvá iba 12 minut. To zajímavé. Tak lidi, jak se můžete podívat, tak jsme konečně doma, takže odemknu. Tak, rozsvítíme všechna světla. Konečně bude. Tak. Jo. Tam ještě nedoslyšel? Asi ne? Pokračujeme? To dát na stůl. Ty jo, to jsou ale velký Ty nádoby. kokot. A mě, To je mazec. a mě ten tvůj, ty jo. Tak no, já to aj se mnou brácha. Tak ti už se tady rozvalil. Dobrý den. To si píš, ty jo. Já se- Konečně se můžu napít Jo? a Co máš pod víčkem? buď v pohodě. Jo? Zajímavý. Tak buď v pohodě. Dnešní challenge se zelenou bagou snad zvládneš. A čau, Humi, super, tak dobrý.
No, prosím tě. No, Ja, im trvala tá objednávka 2 hodiny a nejaká minuty? Ja som mal objednávku za pár minút. No. tak jsem jezdil a přemýšlel, kde můžu se na něco Takže šutrýho, si to bylo. Také hodiny. To potrvalo si Jo, no tak super. Tak dobrý, no, tak no, naučte si tak. koupil. Doufám, že Tak se to bylo dobré. rozdělíš, když vlastně žlutou nemůžeme. Tak dobře. Teda nemůžete, no mám tady Fantu, druhou Fantu, protože to je velká žíža, pak tady mám hranolky 3krát, no a hořčičnou omáčku. No a měl jsem ještě šejka, ale ten jsem vypil cestou. A koukám, že ty z toho taky sehnal hromadu. Jo, máme toho dost, Tomem. Závidíš ty humy, čo si dá pod každým videom má aspoň tak 2 balíčky bombónku? Popravdě, jak jsem se měl tak dlouho, tak už ty hranolky nejsou tak dobrý, no. Ale mám fakt šílený hlad, takže to jdu hned sníst. Jo, Prečo si nešel do obchodu až na co kúpiť? To ti stačí? Tak nevychutnám. A prečo začali challenge v noci? kterou ti trošku závidím, je ta Fanta. Bych si taky dal. A je krásně žlutá. Ach jo. Za 5 hodín. A za chvíľku. Za 8 hodín naskôr. Tuto challenge sme už skončili, takže noví ľudia. Lidi, jak můžete vidět, tak se tady snažím nějak zabavit. A to je z toho důvodu, že jsem zapomněl v obchodě svoji mirindu, která byla s východní kaktusem a měla červenou barvu. Bohužel bez pití to tady těžko zvládám. A lidi, to jídlo, když tady smícháte dohromady, tak je nic moc. Takže A potom vypadá záchod tak, že je rozbitý. A tak máš ty čipsy, tak to vidieť ako humy potom pôjde na ten záchod a Fizi. Namôžeš tu ísť až tak kakám. jediná věc, který se teď momentálně můžu napít, je ta sladká chili omáčka, u který dom chtěl, abych si ji koupil a vypil, ale zatím A potom na záchode to budú bomby. jsem na ní vůbec chuť neměl, ale lidi, jiná možnost mi asi nezbývá. Upřímně se mi do tohohle fakt nechce, protože nevypadá to úplně nejlíp. Tak pojďme na to. A kto máš rečetový džus? Však rečetový džus je možno lepšie než to. To je aspoň, to je na pití, to není na čipsy, na dipy, na páročky. Fuj, takhle samotný to není fakt moc dobrý. Ach jo. Lidi doma Zabar si rečetový džus! a humy se oproti mně s Takže mě tež nachutí rečetový džus, ale mohl si dát aspoň tím on. fakt mají. Tyjo, dome to vypadá fakt moc hezky. Upřímně, kdybych byl na tvém místě, tak si koupím úplně to samý, protože já mám hroznový víno fakt rád. Je to výborný. Víno? Ach jo, docela ti závidím, máš k tomu jíš fakt zdravě. Ale jako další tady máme Eggborku. Tyjo, tak to je fakt dobrý. To si môže stačiť do Kdyby náhodou měl ještě hlad právě. Ach jo, lidi. Však tak sa budeš nudiť ako Fizi sa nudil a Humy sa možno nudil, tak ja mám po teba prámosnú dobavu, máš tam to okúrko. Nejraději bych si fakt to hroznový víno taky dal. Po 24 hodinách, to, počkať, a to mi nevychádza. Tam bol po 5 hodinách a teraz po 24 hodinách. To tá challenge trvala 2 dní? Tak lidi, já si myslím, že dneska už jsme asi... Prečo ja Humy tak vyčerpaný, však mal doslova iba hranolky a dva pitia. Tak čo mu je? Však skoro nič ani nežežrala tam dom. A tam Fizi. Ty úplně u konce. Jak se můžete podívat, tak Humy je tady už unavený. Přijde mi, že těch hranolek snědl fakt hodně. Z hranolek sa úplne najíš. To budeš plne na 8 dní, Humy. Humy nemusíš, že sa aspoň dalších 8 rokov. Maličky, to je docela dost, Humy. To je... Jsi fakt dost najedenej. A Tom vypadá, že je v pohodě a je fit, protože dneska je to opravdu zdravě. Tak jo, pokud Nepojde mi moc zdrava toto, čo tu mal. To mi se nevychádza. vám takovýhle videa líbí, tak rozhodně běžte dolů a klikněte na tlačítko lajku. To
U mě, no ano, u mě. Dobré, a kolik tady můžou dát lidi lajku? U mě dajte 100 lajků a natočím další part, jak trpím. 50 000. To je super číslo, takže rozhodně běžte dolů a klikejte. A pokud náhodou nechcete přijít ani o žádný další takovýhle podobný challenge, tak běžte dolů a klikněte na tlačítko odběra zvoničku, ať o nich víte hned jako první. Tak jo, já už asi nebudu nějak pokecávat, jsem rád, že jsem se dnešní challenge zúčastnil, mějte se hezky a u nějaký... A prečo sa on zúčastnil som? Akože Fizi dá Fizimu peniaze? Prečo sa Fizi treba zúčastňuje o 50 000 korun, to si vždy 50 000 korun dá seba? Sám seba? No čo mi dá zase? Čau! Čau. Počkej, scháníš Nánacha, to si môžem klidne kúpiť aj v obchode. To prinesta. Kúpim si kofolu a dám a bude to na mojej stránke, že tam moje drink. Abo si kúpim masku a bude to moje. Nice, takže čau ľudia a 100 lajkov po další part. Čus!